Zápis z knihy mého řemesla o díle jménem Zlý sen. Léta páně, kdy mlhy dusí světlo a listí šustí jako šepot mrtvých. Vzal jsem do rukou hmotu beztvárnou, z níž měl povstati můj zlý sen. Z dílny Sanix 3D pocházel tvar, však duše v něm spala, jak mrtvý král pod kamenem. Já ti probudil ohněm, barvou a tichem. Nejprv akrylovým základem jsem posvětil tělo, dvakrát suchým štětcem jej probudil, by reliéf promluvil. Poté 3 vrstvami Andreas Color most jsem vystavil mezi světem hmoty a říší duší. A z té chvíle převzal vládu olej, pomalý, vonný, sytý, jak podzimní noc. A s ním i temná ušlechtilost, co rozechvívá srdce tvůrce. Lebky jsem omyl vošem, jenž sjednotil tóny a dal jim vzhled spálené pravdy. A tam, kde oči a ústa hleděli v prázdno, vlil jsem pryskyřici živou, aby se ve světle blištily jak oči démonovi. Tak povstal kontrast, matná kůže ruky proti záři života. Svár smrti a zrození, jak jej milují ti, kdož rozumějí hranici mezi děsem a smíchem. 50 hodin jsem s dílem rozmlouval, v tichu, kde se štětec mění v modlitbu a čas v popel. A když jsem naposled odložil nástroj, poznal jsem, že zlý sen již není pouhou ozdobou svátku mrtvých, leč svědectvím o duchu, jenž se vzpírá zániku. Směje se smrti, jak oheň se směje dýmu, a v jeho plameni spí jiskra spravedlivého hněvu, který nikdy nevyhasne.